radši tady. Ahoj lidi, vítáme vás u nového videa. Halo? Jsem tady s Dajkem. Dobrý den, prosím tě, nesmějte se mi. Dobrý den, počkej, já jsem zapomněl něco jak v minulém díle. Dobré ráno, dobré Dobré odpoledne a dobrý večer, tak. A to jste věděli, tak my to natáčíme hned po tom prvním dílu, že? Takže jsem úplně oblblý z té čokolády. A tak též můžeme... To ani druhý díl, ani skoro Ale nevím proč, můj otec teda je... Jako slyšíte úplně Hele, to se mi taky stávalo, to je možno kvůli tomu, že vypadá... Vážně jsem nikomu neviděl, aby vypadal jak já, takže... Ty jsi zapl mirror? Já se nezapnu mirror! Já tě zabiju. No tak ještě si dáme teda mirror, lidi. Tady uvidíte moje pravé nervy, protože mirror je čistá kokot, kde jsou samý zasraný hackery. To je první kokot. Já nic nevidím. Já vidím piču. Yes! Ale snipím! Kurva! Já jsem slidoval do stěny. Já nic nevidím. Boha, já nic nevidím. Oh! Fortnite! Oh no! Jdeme se učit snipit. Nice. Mrtvej. Jsem ho snipnul do kolena. Zase sniperka, zase ty zas. Tak a pojďte. Chytejte si teďkon smouky. Do piči, já mám zase ty... Ty koko. Ty kokos. Ty kokos. Ty kokos. Jeden kokos. Ty jeden kokos. Házej smouky. Tak já jsem jich naházal tam. Já vidím teďko úplně čistý. Přešel tam! Kokot! Kde? Trefil jsem ho. Tady je kokot! Pomoc! Pomoc! Mám ho! Ty pí. Ty píšo. Kámo, já mám 34. Ty píšo! Dobře. Že lidi mám ale velmi špatnou zprávu. Mně došly čokoládky. Kámo, už jdou ty smouky, už jít nikam do háje. Jak to nahážu všade do píči. Kámo, Ale já... tak my jsme je bombardovali, kámo, my jsme, kámo, bombardér. Počkej, zabil jsem jednoho v piči. Já to použiju na vyletnutí. No tak nic. To je krásný lowdown. Jdeme se znášet. Vole, já tady... Pomoc, pomoc, pomoc! Daj ho! Dead! Tak kámo, ty si fakt budou myslet, že jsme kámo blásně třetího stupně. Moje hrdlo do pít. Kámo, já mám úplně hrdlo v pít. Já přemýšlím, co pak budeme potom rivalce uklidnit. Kámo, moje hrdlo už umírá. Tu je! Je mrtvý. Zabij ho. Nice. 5-0, Jdeme to tady kámo. pobarvit! Kámo, toto je naša jedna z málo výher, co jsme vyhráli v zasedaném mirror matchi. Tak, já tady mezi tím dám, kámo, vydám video z jednoho rivals, proto jsem to tady nespouštěl. Ale nepotřebuji mít zase všechno velký. Víte, co je dobře? Víte, co je dobře? Co?
Ještě nevypadám jak... Tak. Prosím tě, hlavně už nedávej mi rozmač. Počkej, já teprve tady píšu název toho YouTube, toho videa. Co to bude? Rivals 1.0? Ne, jmenuje se to Rivals s Jajkem, první díl, závorka, hodně směšný. No, skoro tam máš napísat hodně směšný, lomeno hodně hršácké. Já jsem napsal Rivals s Jajkem, první díl, vtipný, v závorce vtipný. Ještě si tam měl napísat řve se tam jak koko a nevím. Na to mě už bolí hrdlo, kurně, ale stále musím křičet. Takže jde v pořádku, doufám. Můžeš to zapnout? Díky. Já se teprve dala na publikaci, kámo, to video. A kámo, kdyby se mi to taky nelagovalo, když tady to přepnu. A ty natáčíš? Jo. Tak to jsem rád, že jsem věděla, že už nevypadám jako... Prosím! Kámo, tak my jsme fakt už blázni. Já moja hlava, já jsem se troskala s tím balíčkem. Kámo, tak ale my jsme se fakt už zbláznili. No já, no. Já už chytám nervy. Ach, mě se tomu moc počítači nelíbí tady to načítání. Načetlo se ti to? Čo? Ale já tady mám 2v2 searching for players. Já tady, kámo, já mám tady akorát to NG nenačtený. Já si tady chodím v lobíčku. Já kámo vidím mraky a NG. Já už to teleportí. Tak to je bomba. Mně ne. Mě až teďko dalo do lobíčka. Jo, tak počítači se to očividně hodně nelíbí. A proč nejsi se mnou v týmu? No to mě zajímá. Další Kam to teď pokus. Víš to, já to už lívnem. Tam můžeš, podle mě už ani ty mobile. Určitě nechci, aby jsme řvali a toto. Proč mi to zrazu načítává za hradopí? Já zase čekám 10 triliardů let. Jupi, ono se to načetlo. Tak, čekám tě na tebe. Vůbec jsme se určitě nezbláznili. Texter má velmi velkou pravdu. Jsem tady za frontmanem. Já vím, že jsem toto povídal už hodněkrát, ale... Jakoby já ti chci říct jednu věc, já ti vůbec nerozumím. To nic. A co tvůj kamarád? Kolik dostal pětek? Skoro samý. Tak to je bomba. Dostal jediné jednotku z tělesnou. To je všechno. Já bych dal Constructions. Jo. Jinak dostal kámo nějaké 4, 3, 5. To si děláš tak já ti to nehraju. Kámo, já nejsem na tuto mapu, to je malý jak můj malý kop. Ano, to je Chytaj si. Já jsem flashbang, vidím bílo. Tak kámo, ty nějak umíráš. Mámo, zabil jsem ho. Kde je týpek?
To pones. Mrtvej. Tak to bylo těsný. Jsem ho zapíchnu. Já jsem šla někde domů. No tak nic. Já jdem nenápadně na jejich stranu. Kliky, všechny kliky. Chytej! Zabil jsem někoho! Zabil jsem jména! Mrtvej! Vyhráli jsme kolo. Medarda si zabil. No víš co, já jdu z náboženské ši... Děkno, tady je týpek! Kde? Jsem mrtvý. Tam teďka dal na jeden těto mož. Hele, zkusíme být chill guys, jo? Buď chill guys. OK. Zkusme nepovědat ani jedno slovo. Jupi! Se pačil kaj. Tu, tu, tu. Suka, blядь! Suga braid! Já mám suga braid! Zabil jsem Já mám mama. suga braid! To je suka, blядь! To je suka, blядь! Kabriolet! Dám ti to pič! Kamo, to je suga kabriolet. Suga Gabrielo. Kde? Kde? Já ho nevidím. Kde je? Není na autu. Tam je! Vidím. Tak? Někde. Ha. Kam to je Batman? Kamo, proč je neviditelný? Já Tak ty máš štěstí. Kamo, jak mě napadlo do náručí. Chill, guys. Do pi... Obidva jsou u mě! Do pič. Tam musíme jít spolu prostě. Suga braid! Ale není suka pič. Já si Hodím tam molotov. Aha. Tak by Tak to mělo bylo easy. Krásně. Jo, oni se obidva jmenují Bali. Ha. Jo, Ne, jeden se jmenuje Map. Ne, Man. Oni jsou oni jsou auta. Man je nákladák. Vždycky nás učili ve škole, že man je člověk, alebo muž. No, ale česky man je kamion. Značka kamionu. No. Já si dojdu radši na záchod. Jak si to robí? My jsme se asi z toho posrali, co? Užívej. No tak to fakt díky teda. Já tady jedu. Dance me right now, spirit like now, at the center, when it light brown, around the world, around the world, around the world, around the world.
Takže. Tak my jsme pič. Už jsem se buď tady frontmany. Není možná, ty si tu kámo, já nám 21 banánový pes. He. To je dokonce 121 banánový pes. Jo. Gamer je proti nám. To je banánový gamer. Zabil jsem banánového psa. To je Tady gamer. je, kočka! Nechceme Kočka, urazit gamera. kočka, proč jsi se nám posrala? Proč mě to najednou portlo? A proč seš noob? A proč jsi ty noob? A já nemůžu střílet. Ani já? Já nemám ani zbraně. A proč jeden typek je mrtvej? Kamo, on má zbraně? Co mám Já dělat? nemám. Já jsem noobák. Kamo, co mám dělat? Já nemám zbraně. Utíkej. Jo, Utíkej. tady to je hide and seek. Hej, Dajko, tohle je hidden. Já nevidím ani své životy. Však já jsem noobák. Já vidím dalšího týpka. Počkej. Kamo, tady proti On je nám. tu u mě. Kamo, já do pistole nemůžu střílet. Počkej, já jsem nesmrtelný. No, tak Nejsem nejsem. nesmrtelnej. Tak nejsem. Kamo, ale proč jsme noobáci? Kamo, já dám remízu. Kamo, keby jsme aspoň měli zbraně. Kamo, já jsem nám dal remízu. Čau. Jupi! Počkej, já se musím vyplnit. Kámo, je to 0-0. Ale ono nás to dalo jako rovnou v té hře. Nás to najednou přeplo do nulbáku. Co děláš? Buď chill guy. Jak mám myčilka, teď po něj jde pes! Pozor. Byl jsem psa. Kde je ta bananová kočka? Teda vlastně to je bananový pes. Kočka je kočka. Pojď tu banánová kočka a banánový pes. Prostě tým banánů proti tým Squid Game, protože my jsme obidva ze Squid Gameu. Ankara Messi. Messi nebo Ronaldo? Messi! Ej, tak se Messi alebo Ronaldo. Ronaldo. Pomoc! Pomoc mi! Jo, kočka! Ty vyhnita! Ty plesnivá! Ty skurvená! Ona měla 10 fucking životů. Já nemůžu. Kámo, tak teď je rozdrtím. RPG. Knife. A čum? Motolov. Jo, přeletěl vám flare guna. Kámo, já neumím už mluvit. Bro, treskal. Kokot. Dole, po žebříku. Bu. Do píč. Oh my god. Ra. Aligátor. Ra. City. Dost. Maličký dráček. Takový. Pohádka. Rára. City. Maličký Do píče! Já jsem si zblokoval vylézání na plot. Na plot. Kočka! Kočka leze, pojď. Kočičko! Pejsek! Pes!
po pejskovi. To ten pič! Mě už bolí hrdlo. Uí! Tuj! Brr! Co robíš? Vystřelila! Co mám dělat, kamor, máš ty desena? Jdeme na tady tu střechu, bílou. Lidi, potom jsme se nezbláznili. Jo, vůbec se nezblázníme. Kočka! Kočka leze, pozdě leze. Hop, Píč jedna. vidím kočku, která... Mám tu zemřela. krávu. Pozor, nejde. Dělej, Jedem za tebou. přebíjej. Zabít psa! Nice. Já už ty psíčka tam se mi neublížila, ale v hře ho zabijem klidně aj 1000krát. Jdeme na bílou střechu. Ok. Nevíš, kde jsou? Nejdou nám záda. Oni jsou tady! A jo! A sekla se mi hra! Zabil jsem jí kočku! Já nic nevidím. Pejsek! Kde je pejsek? Pejsek! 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 Pejsku! Pejsku dáš! Co pak děláš? Zabij pejska! Haha! O ty vole. Kamo, jestli zase prohrajeme 5-4, já budu na straně jak někdy jindy. Kočka! Kočka leze po železo. Mám kočku! A pes bude na střeše. Určitě. Je tam! Leze po železe! Mám pejska! Já prebíjám. Dead! Jo! To je to. Kalo, mě už bolí hrdlo zas. Já bych po tady to video, asi tady to video bych nějaké Kamo. ukončil. Proč ten pes se jmenuje Zjedz banán? Protože zjedz banán proto, aby si byl chudák. On se tak jmenuje. Že zjedz Po banán tady to pro... video bych viděl, že všechno a zatím Ano, čau. jsem legendární tam.